Kamerka, kamera, jedem. Přivítání léta, no, uvidíme. Zdar. Co? Mezi poslední. Ahoj. Kde jsou kamerou? Baka, vole, on. Ty mě poznal. Verho, to šel zopsal. Ty vole, Hinek, Verho. Zatáčíme. Zdar. Natáče. Ahoj. Tak to mlčím. Ty, ale, proč čekáš? Takže víš, co si vítáš. Mohli to udělat v poledne, vole, to je větší pařák. Jsi celé poledne. Co? Co poledne? Čekaj, kdy jsi přišel, ale my jsme tu v poledne, takže 3 hodiny. No? Je, Gusto, pařáků, ahoj. Ahoj, já se nevím na ty, co jsem dlouho neviděl. A myslíš, že ti nepoznáš? Já nevím, jaký. Koho? No ty všechny ostatní se poznáš. Jdu. Plný krám. Ty vole, samé vyzlubané hlavky. Ahoj. Ale nás tam kurva, ty to máš vyklonoval. Ty to máš těch potůčků daleko, teda z toho Šemetina. Ahoj. Kolouči čikivá, kolouči čikivá. Stejně ho pomalujem, kurva. Počkej, hleda ty. Jdeme? Ty taky trošku ze stranu, ale že? Ahoj. Ahoj, máme drobné. Pojď. Já tam to dělám.
Vedel to z pekel? Co? To z pekel? Nebo? No jo, to Jana donesla. Neči? Jana. Ale... Já vím, to bude drahé. No, 10,90 za kousek Jana říkala. Ale opět... Jasně. To nepoznal, ne? Ne, já jsem si nevšiml. Já jsem teď chtěl říct si, ale ty si by... No, počkej, já tě natáčím. Co to máme třeba, jo? Natáčím kamera. Furt, jo? No, furt. Furt to někdo bere ještě? Za peníze. No, dobré, dobré. Dobré. Lado, že si pár fotek si jsi počíně. Tamo, krásné, pěkně. To tě baví, já bych tam taky chtěl se tak podívat. Ale ty jsi tam byl uraně, tak někdo kamer zase. Já jsem byl s Renkem a on mi říká něco, že jsi byl uraně včině. Že viděl nějaké fotky na Facebooku, co tam jsou. A ty máš Facebook? Jasné. Tam volá, přidej a uvidíš. Krásný. On mi tam nějaké fotky právě posílal v klubu, jak já se tady více roku nebyl, tak, tak jsem se díval, no a my se tam viděl to tady. No, to... Tak to dokumentuješ, jo? Ale právě, no, ten rejnové, to je... To se stejno. Někteří lidi se nemění. Dobré to bude, dobré. Ne, já tě natáčím, myslí si ano. Dobre. A vždycky jsem ho potkal, tak on se tak na mě podíval, jsem ho pozdravil, řekl jsem dobrý den. A on tak pokýval hlavou, vidět, kdo ho viděl, kdo říká, já vím. Tak to jste vy. Ano, tak to jste. Už neznám mě kompletně. Tu kravatu už celého mě znal, jako no. A i z kravatu. Jo, tenkrát to byl večer, tam ajde. Ale mohla to by se ráda, kdyby přišla jeho žena, že? Jak se přidala ještě. Jaké si sexíky tam proběhly. Tože ale tam se všechno hledalo možná jako jo. No, já jsem si říkal, o tom nevím, to je dobrý. No, jsem neviděl, jak je to tady. To je určitě Pindy Mikulíka, ve Věžáku nahoře. Dáš, ale to byla tam. Dáš, no. Tam měli roče. Já ti nevím, jestli to bylo. Ale to bylo ještě před revoluci. Určitě. To bylo 20 let, tak to bylo 80. Jo, to bylo hluboké. Tak jestli byli hluboký to tady. Dášovi. Dáš slova, já to natačím. Otcovi na bystřičku, na tu chatu. No to jo, kamion, no, jo, to je to. Měl něco společného, Hekeláč, jako Dášin tata. Tata, ano, Dášin tata. No, tata. No, no on tam byl není očku. On tam byl Bartolomí. Že se s tím byl. Pro nás už byl hodně starý, ale on tam byl Bartolomí. Ano, Dáša byla Bartolomí. No, řek, to se nemusí stěhovat. Čeká se mu to taky bylo. Bartolomí byla určitě, ona bývala. Jo, on je Bartolomí. Víš, normálně, že on dělal z práce rekreačního střediska. Dinotici, když já jsem se žil v 1980. a byl jsme tam na svatbě, tak já jsem ho tehdy přivedl k Žazu, protože já jsem se ho ptal, kolik je tam postelí na tom středisku a on říkal 30. Takže můžu pozvat 60 lidí, pokud budou spárovaní. Ta je na to povede, ta jediná z toho seznamu řekla, že bohužel to nevyšlo. Ne, zůstaň, zůstaň. A pohodě, tenhle Pavel dobrou svatbu, měli jsme do Pardubic na jeho svatbu. Jo, výborně! A zpátky jsme se vraceli dvě rozhádané rodiny. No, že nikam nevěříš. Hej, dobrož, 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 dobrož. Co jsi čekal, vole, okay, otevře? Pojď, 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 pojď. Každý jde v vagónu? Vsetí, nevsetí. Napravdu předsedo. Ne, jde tam pes, víš. Jaká někdo, kdybyste se otočili, no. Laďo, jde tam pes, jde tam pes. Ať tě neštipne, jo. Jde tam pes, no. Mikulík. Mikulík, no, Pavel. Pavel Mikulík, no. A jeho matka byla zase tak byla v Pardubicích. A to byl zase, jestli byl Pavel na svatbu v Pardubicích. Ale jsi nevěděl. Já jsem tam byl právě, když potom Bartomě zemřel, tak vlastně ona to zabrala, vynala sama se blbý ven, že tehda. No, to víš, jak vlastně ona to vlastně zkabala, vlastně ta nevlastně bývala manželka. Bývala manželka, no. Ano, však on byl... No, my se tam udělali paty, jsou tam lezí, jako neštipní, jo. Na zavřenou, nebo ti budu muset dát zavřít. Jela, která tam to byla hrozda, no. Ať se prostě nebo točit. Tak to no, že snad na to bylo. Tam by si řekli, že... No, že snad na to bylo. Jo, jo, jo. Nemůžu furt se po ní dívat, když už partí, no, že mám to ale. Laďa už zažil horší věc. Ona je očkovaná, ale má problém v životě. Když ten bagr ho štípl, to bylo horší. Ty bys štípl bagřík? No. Ona zůstala vedle mě tady.
tady červený pavír druhý a chodidlo tady. Jsem seděl na zemi. Dobrý, na to vypadá dobře. Kubu rozbitu. To máš nějaký umělý nebo tam je originál? Ne, to měl jsem šrubky tam 2 roky a postupně. Šrubky, jo. Přišruboval to tady. Pardon, že to není asi. No a jak to vidíš, otázky, byli dobří ti za bolševika, ti chirurgové? To si chodím, hraju tenis, volejbal, tak si myslím, že jsou super. Vyřádili se na tobě, že? A kde se ti to štípalo? Nad kolenem teda. To mě přesně přes prostředek češky. Kloub stehenní, mám fotku, je tak vypadal, tak celý ten kloub useknutý ležel vedle. Ty vole, tak to je úplně super, to ty dali dohromady dobře. No, naštěstí tepna je tady, takže tepna v té kůži to spojovala. Výborně, vyživovala ten zbytek. Já se trošku odsunu, jo. Kdyby ta tepna byla seknutá, tak tady nastali. 90% lidí při havárii vykrváci, ne že by utrhli hlavu. Prostě vykrváci, tak já jsem seděl, držel jsem se, dejte mě špagát, lidi stáli, to bude dobré. Tak v tom šoku ty, a to byl dobré, to byl dobré, to měl taky šok, ale držel. Hladíku, a ty jsi jel do práce, že? Do práce na kole. Do práce. Do mě bylo minus 15 a ten byl s tou radnicou. To bylo jaký radost moje na kole minus 15. Který sám přijal. Ne, on neviděl nic. Jel na levou stranu a tam zrovna mě seknul a vrchem se zlá. Ty vole. No, dobrý, tak pojďme k nějakému jinému tématu. Když jsem mu nic nevyčítal, prostě špatná zhoda okolností, nevyčítal jsem mu. Co ti to napadlo jako jít z 15 na kole, vole? Ne, to rád obříkazu. Nikdy nevíš, když se ti to bude hodit. No právě. Se to změní, ten režim. Se to změní, pěkně to bude. Zítra už nás spouka nemusí být. Bez toho vážně. Já nesmím otevírat hudu, víš, že by tam nechodil, no, jako bych jako bez těch zubů. A co si bude zítra třeba se vzpůsobit, co se stává, že? Ne, tak to už třeba nic nebude, ale třeba jo, ale z toho nic nebude. To je sice černý humor, ale nikdy nevím, že? Máš sedět, nečině. Že? Byla to rada. Víš, jako, že jsme se tady setkali, že jo? Ty to svým způsobem mají trochu chybí. Tak ne, tak když vidím tam toho, toho jsem nepozná, ale že? Ne, že přestěhovali nějaké stroje z Rakouska, z Německa nebo z nějaké řitě a že prostě bez ní vlastně absolutně se to tam jako obejde a nemůžou absolutně se ale se rád, víš, jako to je, víš, jako to málo, víš, jako takové, víš, jako takové. To jsou mnoho lety. A co jsou takové ty pohlednice, ty to víš, jako jo. Jakože ta rodice nějak toho partnera, který si vezme, všechno má prostě stejně. Však se potkáme, vidíme naproti, ale já jsem mu to propiskal. Já jsem mu nepotkal ještě vůbec nikdy. Jako jednou toho chlapa je jeho nápad, že si spadl, že si kolenko. A já jedu dál, dvakrát přišel se dělat roce, že jsem tam přišla zapisovat tam já co ten kurva, Dubček. No, Dubček jsme nežili. Tak nějak jsem to nějak dělal. Ale neber to vážně, jo, jako co. No ne, ale jako to ten taky s tady nám zmizl už za komoušku. Víš, jako mám taky jdem do Brna nebo Lečan. Dubček. Pechatele. Tam to, že? No, jak jasně. Ale Frodě vždycky na sociální síti, já to nesvěděl. Ale jak se houpe, tak jsem ho poznal. Říkal. Ale to je teda Marka. Jo, vypadá jako dobře na svůj věk, jako super. Ale
zase markantně rozdíl proti tomu, jak vypadal, že? Ale jako na svůj věk, jako typek dobrý, kdo? Fred. Já bych zavolal. Víš, ale není jako podobá ani zba. Přemýšlí, že jsi říkal já. Change jenom. Ty to zahráváš, co? Ty jsi tajnej, ty vole. No nahrávej to, že pomluvám Freda. Nože, už to máš. Ty zmáš to. Já bych se o to vyvykládal se to bylo ne, jako vylečil to. A my jsme to bylo jako, že s brákou. Přišel ke mně, aby úplně Tři měsíce třeba, jo. Takže to mě hodně omezuje, jo. Já ti ne. Já ne. Stačí, tak mi to nechci. Zalez už, kurva. Jak je dobře bez babi, že? Má to své výhody. No, nic to tě nesere. No, nic to tě nesere. Chápu, se nestěžil, kdyby si stěžil, a nikdy mě to nepomohlo. Nejkope je z baráka, ježiš, to normálně. Říkám, na první já kopat z baráka, oni mě nevadí. Oni ba právě mě pomůžou, jak finančně, tak třeba psychicky. A Federou, kterou mě nevěděl, takže mě nevěděl, mě vykopávat. Asi každý žije svůj život, jaký chce. Oni nic neudělají zlého, abych je měl kopat z baráka. Super, bylo to velmi. Tak si to prostě žijeme v pohodě. Pozor. To není drona, ha? No, dobře. Počkej, to za chvíli vylíce. Na kamerky. Němský drona. A i ty tam budeš, bo. A říká ti něco GDP, kurva, fucking R? A já to já seru, bo. Já zákony nemusím dodržovat vůbec, bo. A toho musím vzít, jo. To potom pošle do Číny, ale se to máme. Tak, ne, hoči, všechno je zdokumentované. Ty konspirační, vole, rozumíš, že se skvělý, vole, ty metody. Jo, zdravě. Až se to otočí, tak já vím, že to se napsat. Ale dobré, ty jsi fotogenická. Já jsem strašná na fotkách. Pavla, že je fotogenická. Ty do toho nekecej, vole. Ty mluvíš po pražsky. Ty to jsi Brňák. Já jsem furt čekal z Brně, kde je Brňák. Řekni mi jediný, co jsem řekl po pražsky. Ne, to je katastrofa. Popletený, jo. Ty jste Číny tam díky nízme. Mám tři piva. Ale ne, tak tomu, že jsi Číny tam, ale tam jel. Co jsem světě, no. To byl jeden z můj nejštačtější v životě, bo. A co se ti nejvyslí? Razor, bo. Tak byl, jo. Co to je, jak jsem pářil na tím, bo. Na pozorání. A to nesl se nepořádání. To je Čína. A na život. Ty vole. Kdyby jsem si měla vybrat, ne, musím ještě odmítat. To nemaj, to... Ne, kdyby jsem si měla vybrat, jakože, kolik, třeba, kolik bych udělal mít roku, že dám mě tu možnost vrátit se do určitého věku. Tak to jsem říkala do 40 let, když jsem měla 40 let, jo. To jsem měla takový nejlepší život. Já ne, to je dětská... A už to beru. A vy, pane počítat, on byl hodně jak východní Němci. Tak Kenia ještě v pohodě, jo. Poval to, ne, to je zdokumentované, až se to otočí. Já byla 9 roku života na zimáku. Kam to pošleš? Kdo vlastně ty máš vám? Já to mám. Ty jenom celé sluny, vole, to máme. Ne, to je vyrobené. Ne, třeba. Samozřejmě. Všechno je vyrobené, všechno. On tady, vole, Apple a ten taky v Číně. No samozřejmě. To je takový, že spíš nevím, psychicky někdo. Co je Pražák? On se vtěluje do svojí. Jo. Mm. To je a tebe se zaměřit na Pražáky, se zaměřit. V životě bych tomu nevěřil. Vole, už je na tom zase dobře, nemyslím si.
Ty nemáš rád pražáky? Ne, já mám rád pražáky. Děkuji, že jsi to ty. Jo, děkuji. Co jsi to zaplatíš ty? Jo, jo, doufám. A jo, čo? Co, tak mám tři piva, tak toto. Janečku, ještě nemáš žádný job. Janečku. Ještě není žádný job. Přišel v kurzo. Já jsem říkal, že Janeček bude u zdroje. Víš, jako my jsme tak očekali, že jsme mohli otevřet. Už nevím. Já už nic nevím. Dřív jsem věděl, už nevím nic. Bude to mít z první ruky. Omlední tu klientelu. Taky polovičku nepozná. Nepoznám. Ale bude se tvářit jako, že jo. A už potom na parte si přišli, jak to se jmenovalo. To je zkrásné. Ta skleroza je strašná. Jasné. To chci pořídit něco lepšího. Což to je nejmenší kamera kvalitní. Jo, a co mobil nějaký. Ale jsou mobil. Mobil, nebudu fotit, že? Točit, ne? Mobil točí 4K. A teď to přijde do trénuje. Tak ne, to, když to přiblížíš, nebo není to hodnoty. Ale to přijde takové tady, protože nechce. Ano, to je ono. Třeba nebývá bacha, nebo nějaké problémy, když jsme například nebylo dneska vůbec dobře. Už já nevím. Proto jsem říkal, že půjdu pozdě. Jedno na to přijde, to je třeba za 2-3 roky. Ale člověk prostě si říkal. Jasně, i školy takový je z vlastní zemi. Ještě mě furt neřekl všechno z Německa. Ty jste na dlouhé povídání. Víš, jak jo, tady pičuješ, vole, a... Ale tam Čajna 500 let utlačovali svoje boty, ale co ty tam děláš teďka s tím Machovým? Proč se tak otáčíš? Nic se nestane. Co? No, trénu, já točím. Jo, a to je skvěle horečí. No, že to chci vypnout, víš, už jsem si říkal. No, už to probíhá. Její Karel, to probíhá. Už zase. Na zdraví. No tak jo, tak mám ještě dost filmů. Jo, máš. Tak na zdraví. Máš z osmičky, jo? Veselé. Veselé Velikonoce. To je jedno co, hlavně. To pošle do Čajny, jak se tu máme dobře. No to ví, že jo. To ví, že jo. Samozřejmě. No a já myslím, že na tebe zaměřím. Jo, jo. To mám Sony. A to se taky vyrábí v Číně, nemyslím si, všechno se vyrábí v Číně. Já vím, bohumile, já vím. No, ano, máš k tomu odpovědný přístup. A Janečka si jo. A mně se líbí, že ten Janeček... A i zvuk tam mám, samozřejmě, bez zvuku. Bez zvuku. No, teď začíná být husto tady. Husto, no. Já už to nevím. A když se ožerem, tak to bude ještě husto. Nebo ne? Ne, já jsem. Vůbec. Když jak stanu, tak okamžitě je ve střehu. Už to nehulí. Já jsem se díval. To vydrží chvilku. Promiň mi to. No, to jak kdyby se stalo? Úplně v pohodičce. Tam má absolvovat. Nádherné. Chlad nemá o tom kecat a upravest, že? A taky máš namalované rty, ne? Mám, ještě furt.
dala. Až si dala. Až ty dám guláš, tak už nebudu mě. Já musím chodit do placu. Dípe, tam máš. Já říkám Gustovi Zelenkovému, ty Ivan natáčá. On říká, to je zvík. Však jo, to nemůžeš žít, to je nemůžeš. No hele, kdybych nepoznal Gusto, tak se ani nepřijímá. Tady bylo pět lidí, ne? Oče, ty jsem o něm nevěděla. Nikoho jsem nepoznal. On vypadá podstavně. Ano. Bradou. Ano. Brada, že jediný tady poznal si. Je to tvůj brácha. Natáčel, tak to zveřejnil. Už měl 70. No, že jsme 70. Nedávno. Kde by to vzal? 50. On kecá. Ne, bylo to špatně. Ne, načísíš, na bráchové, že nefunguje. Ne, on počítal si roky, kdy to kdy musí dělat, tak si to posunul, víš? Už to bude drahé, ještě to bude posílat. To bude drahé, jak to budu posílat. Tak kdo tam je nejvíc bude platit, ne? Krasné. Ano. Až to co bude... je dneska za nám? Tak řekli, že jsem si to objednal. No. Tak to víš, že? A ty se, prosím tě, zaber tam kuci do ruku. To už se dosi dojít, co zabral. Haló. To už tam mám jako první, jsem si. Kuci do ruku, jo? Ano. To je jako první, to dělá Gusta. Ano. Však já vím, kde to dělá Gusta. To, já vím dělá, všechno. To takhle, pokud to otoč, takhle nám, to vypadá jako v Karlových Varech, takhle, aby jsme to, jak cucají v Karlových Varech, tohle to vypadá. Aha, ano, Pítko. Jo. Pan Bez nebo paní Psová. V Karlových Varech jsem byl kdysi, no. Sedmiletá sledičná. Šestiletá. A většinou má radši chlapy alergická, nebo lesbá. Asi, no, asi. Protože ona je na chlapy lidské. No tak lesba, ano, správně podotkl. No. Teda nevím, no, tuhle hára asi před měsíce. No, ale to nemá... Nevypadalo to teda. No, šli za ní teď si. Jako že lesby nahárají nebo co? No. To mám plot a to jsem ho tam měl 3 dny jako v kuse. Já 3x za den, za noc jsem objádal. Radši dopředu, jo? A ona furt jako kňučila. Ano. Jednou skučila moje drahá, dítě malý, kočárku a 3 psy. A on říkal, a on už nehárá, to už má 14 dny. A já jel s tím dítě doma za náma, krdel psů, vole. Moc to nepředvaď, já jen na to by nevěděl. Já jsem ho musel toho nejagresivnějšího přivázat jeho obojkem ke sloupu, aby nešel za náma, vole. Jinak on nebyl prostě jako nehnání. A já od náměsíčku, rozumíš? Oni jsou neudržení. Jak se zamilujou do ní, tak oni jsou úplně šílení. Ty to nezvláte. Ty musíš znát. Oni úplně jsou jak šílení. No, ale hlavně, aby nebyla otravena, víš co? Je očkovaná. Ale ta míš otravená. Ne, hele, ne, to byla hodně živá. Jo, živá. To byla hodně živá. Ne, hele, to já na to si dávám sakra bacha. Hinku, ty tady jsi dlouho. A ten mech už... kde on bydlí, nebo co dělá? Já vůbec netuším. Nevíš. Takže ty víš hovno? To je mech, no. No, já jsem si to rozvěděl vevnitř. Musím se zeptat povolaných, no. Motika přijde? Jak se jmenuje? Motika přijde? Motika je to líží. Motika, motiku mezi hnali. No ano, ale oni zhánili, aby přijela... Ona udělá dokument. Ale ona tuhle tě trávívá na mírce nebo na hodnice. Zase nepřijeli po pevnice. A usměl si, jak jsi měl, jak jsi já jsem ji potkala ze dvakrát tak náhodou. A naposledy, ne, naposledy na Brženský pasekách, tak je to možná tak 2 roky. No.
Ale nevím, co bylo za měsíc, vím, že měli jsme, ale také ty prošívané. Ale bylo asi nějaké ochlazení. A říkala, že většinou tráví, když to přijede, tak je buď v Mikulovce nebo na Oznici měli její rodiče. Ano, mají Mikulovce. Takže tam většinou je. A jezdí se tím moc nejezdí, ale to asi na ty trávky. Že nejezdí, jo, že tak jestli je v Itálii, tak asi je nejedí. A děcka do školy a tak, oni mají, myslím, v Taloši ještě jaksi jinak ty prázdniny. A je vzítala se za to. A kde v nějaký? Ale já ti neřeknu, v kterém se musím podívat, jestli to vůbec funguje. To furt drží, Marka mě bolí, no. A jo, ještě to frčí. Já tu mám záběru. Já jsem viděl celovečerní film. Co ještě má za dítě? Ona, když to italské dítě měla nějaké úplně mimino, tak vím, že, a to na mě sama říkala, ona tady přišla s nějakým fotbalovým týmem z toho města, kde ona tehdy žila, že oni navazili nějakou družbu tady s nějakým sikunským fotbalem nebo co, a že ona tady přišla s nimi klumočí nebo něco. No a tehdy jsem tady potkala náhodou, byla taková dost silná. Teda, ona přibrala v té Itálii. Ona nebyla nikdy úplně hubená. Ale to teda byla právě, že? Ne. Byla taková, jak to řekl, prná. To byla tlustá. Nebyla tlustá. Nebyla tlustá. Nebyla jako když chcela z Itálie, tak byla tlustá. Ne, za mladá. Teď, jako... Teď jo, ale jako za mladá jako byla... Za mladá nebyla tlustá. Jako chlapec tomu, že to byla taková prná. To za mladá ne. Já si myslím, mluvíš teď plná, tak si to dělám. Teď je hodně plná, no. Teď ju neznám, ale... A Jinko, já ti ukážu fotky, když budeš potřebovat. Ne, ona byla úplně vychrtlá. No a byla spíš vychrtlá. Možná přes prsa. No, ale to jsem chtěla říct, že to ne, ona mi říkala, že to její mimino, jakože je strašně krásné, jakože, ale opravdu natáčela s ním nějaké takové ty reklamní do televize klipy na nějaké dětské výživy nebo jo? Něco takového, jo? No, že bylo velice žádné. Jo, no. Já jsem myslel, jako, že měla nohy, neměla úplně... Sorry. Tak dvojky, no. Dvojky. Já takový jako... Co bys chtěl? Tak to myslíme. No, radši hodit číslu. Jako mám fotky. Jeden na půlky, no kdyby to existovalo, jen na půlky. A nežeru tak jedničky. Nebyste měli krásný. Já mám fotky, Hinku. Ale ona taky hezky. No tak ukaž ty fotky. Tož tady ne, to já fotím. Tak co tady máš? Natáčím, prostě je to večerní film. Tož ne, to nejde pustit, to má displej, ale to nemá displej. To má jenom informační. Tak to je Sony, vole. Gusta vypadá dobře, ale. Gusta teda perfektně. Ale i Milan, víš, jeho brácha, on bydlí vedle mojí máčky, oni prostě mají... O kom mluvíš? Ty ten starší, že jo? Ano. Gusta je furt stejný. Milan tež. Na Milanové svatbě jsem nebyla. Úplně přesně. Úplně přesně. A on má, myslím, syna Hynka. Zajímá. No, zajímá. My to nedovedeme stát, že on šutí. No, on furt stejný. Jako ten Hynek nebo ten syn? Ten Hynek. Ten brácha. Ten syn. Nechová Porsche, jsi spokojený? Tak stane se. Kapitalisto! On byl nějak v Americe, ne? V Kanadě. Ty zrovna přijel tady. Ten, myslím, ten... Ten Honzův brácha. My jsme byli přece ty jsi tam... Ale na naší svatbě, až jsem dělal svůj kalendrový a tam byl Gusta. No, ale prosím tě, kdy jsi ale, ne, děcka, ne, ty máš výpadky. Ale to bys jsi jako věci, které jsi prožil, já jsem vám ale dával, já si... Výpady budeš co? Mě naštou to ne, počkej. No. Hele, že jsem byl Honzovi za svědka, to si už nepamatuju. To si nepamatuju. Ale pamatuju si, že jsem vám dal ty dvě krásné figurky, takový ty... Víš, že jsem si na to dneska, jak jsem měla od Dominiky... Jo, já dneska jsem si na to vzpomněla, a když mi to teď říkáš, tak... Viděla jsem, no tak jsem si to tak, co tady bude, a se říkala. A Hynek nám dal dvě takové porcelánové sešky a zůstaly rakýchové. A dvě si vzácný, to třeba nerozvěl. Si myslím, že byly vzácný. Dodatečně si myslím. No, ale teď by to bylo vzácný. Jo, ale že to byly jako asi hezký figur. Ta holka si tak nějak zůstala prstné. Ano, že jo? Ano. A toho kluka už si nepamatuju. Měl svíčku tam. Myslím, že jo. To bylo už byly ruka. Že jo?
Tak to, to bylo to, co nejcennější, co jsem měl. Honzo,